A ty vole, to je kvůli 30 FPS, baby. Tady na těle z těch streamech můžu všechno svádět na 30 FPS, takže paráda. To já jsem píče, já jsem si měl nejdřív to odemknout zkratku, než jsem tam šel. V pohodě, já ho dám. Držte píču, že jsem noob, kurva, co je tohle to? Ty vole, musím se trošku rozehrát, baby. Musím se trošku rozehrát. Jo, jinak tady je super, že když vám dají ránu, tak vy jim můžete naložit ještě víc a ono vám to obnoví životy. Ale musíte být rychlí, takže tahle hra opravdu jakoby od vás chce ten agresivní typ hraní. Kvůli tomu, že tady nejsou štíty a kvůli tomu, že dostáváte životy za to, že vraždíte ty zmrdy. Jinak ty začátky jsou pěkně krutý, než si na to zvyknu. Tak myslím, že tady budeme chcípat jakože hodně, čete. Ta pičko, hej. Dobrý, docela slušný. Teď kdyby z nich aspoň kurva padaly lékárničky do piče. Tak. Tentokrát, počkej moment, kde jsou moje souly? Hej, kde jsou moje souly? Čete. O, oni má vlastně v sobě ten píčus, no jo. Jo, to je taky věc v Bloodborneu. Souly tady má enemák, co vás zabil. Heh, skvělý, paráda, ty vole. Tak pojď, bro. Jo, když mu svítějí ty oči. To co ti jebe s těma úderama? Ne! Čupko! Hej, jdi do píče s tímhle s tím. A paráda, dávám mu dobrý poškození, čete. Dávám mu dobrý poškození. Já ho vypnu jak nic. Za 19, fuck yes! Ty vole, tohle to měl být dobrý blo... A to mě vojebej, pojď! Ty tyhle ty stucuže hlavičku! Hej, ne, neříkej mi, že jsem, ne, ještě nejsem tuhej! Já tě vypnu, ty čupko. Kurva, hej, už má podpůlku. Já potřebuju se střelit tou pistolí. Špatně. Ta pistole jinak dává super málo, ta je tady na to, abyste ho bloknuli. Hej, to byl on, to byl ten blok! Jebej mě už, ale! Ty vole, musíme zdrhnout, čete, já potřebuju... Moment, teď já mám ještě molotovy. Proč mi nikdo neřekl, že mám molotovy? Yes! Pojď. Oh, fucking godsend! Co?! Ty vole! Oh, co ti jebe? Dobrý, máme to. Máme souly. A sesekali jsme tadyhle toho zmrda hned na začátek. Oh, je, ty vole, tohle je vždycky, kurva. Vole, furt tady jaký pleb, vole. Podívejte se na to. Rozsekal jsem ho jak nic. Mám svoje souly zpátky, mám hromady životů. Ty vole, molotovy koktejly, já bych teďko potřeboval trošičku léčení, prosím. Kdyby to šlo, tak bych si to velice rád vzal. Tak, tady bude jeden hnedka sedět, to si pamatuju. Snipři. Jo, oni tady mají pušky. A jsou s nima absolutně šíleně otravný. Ty vole, já nemám vůbec nic, já chcípnu tady. Já tady chcípnu za moment. O, že by? To je bait, tady někdo bude. Já to věděl, to je bait. Dobrý, mám tě. Dávaj. A, výborně, Bloodstone Shard. Bloodstone Shardy jsou na vylepšování. Vylepšování zbraní a podobně, takže to je paráda, že tohle to máme. Ne! Kundo jebnutá. Paraj dolů.
Ty vole, nějaký souly! Teda souly, pečky, souly padaj, ale já na to mrdám, hej, musíme se vrátit. Dobrý, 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 tak se mi líbíš. Tak se mi líbíš, brachu. Moment, tady to je. Ha! Tak, máme první. Máme první zkratku. No, dobrý, tady ten začátek by měl trvat asi tak 15 minut, nám trval asi tak 30, ale v pohodě. Teda no, to by spíš mělo trvat asi tak ty vole 5 minut, nám to trvalo trošku díl. A to je v klidu, já se do toho dostanu, až to bude lítat. Ty vole, zase molotův koktejl, to je fakt dík moc, bro. Dík moc, jdeme k bonfireu. Co je to tady? Ah, fuck yes! Dobrý, plný životy. To jsem neměl dělat, že ne? Já jsem taky idiot. Tady frajer vždycky rozmrdá ten nábytek, nebo respektive ty bedny, protože on nemá rád bedny, jak to tak vypadá. Panenka je až po prvním boss fight, a do píče, no jo. Tak to je fakt mrda, no. Budeme hrát i DLC, samozřejmě. Budeme hrát i DLC. Kdo je tady? Ťuk ťuk? Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Zdravím všech hovat králi a nejvyšší služebníku medojedů, Agresun Agrič. Trot along, will ya? To jsou Briti tady, to jsou jasný Angličani. Ej, do piče, teďko jsem kvůli tobě trošku tady se opekl. Já si budu muset koupit Blood Vials, protože já žádný nemám, hej. To je docela dobrý nápad. Ale no tak. Tak, musíte vymlátit tu mrtvolu. Budeme zabíjet všechny bose. Chci projet všechny bose, včetně DLCčka. Takže chvilku to bude trvat, než to projdeme. Tak je to, jako bude to chvilku trvat, než to projdeme, o tom žádná. To jako ty vole. Speciálně s tím, že já opravdu to neumím hrát extra dobře. Nebo respektive já to neumím hrát prakticky absolutně vůbec. Si musím koupit pak lepší oblečení. Nějaký ty flaštičky. Dobrý. Já jsem si vymrdal všechny flašky hnedka kurva na začátku na toho tlouštíka, ale tak dali jsme ho, že jo? Dali jsme ho a to je důležitý, není to někdo za rohem. A, pozor. Dobrý, tady jsou u toho ohně. Ty vole, ale ne, už jsem je nabejtil. Dobré, dobré, hej, držte se zpátky! Dobrý, dobrý, dva jsou dole. Skurvený pezenti. Tak. Ale kdyby z nich ale něco aspoň padlo, kurva drá. Jo jasně, samozřejmě, náboje. Náboje vždycky potřebu. Jinak když potom, myslím, že máte vždycky, máte maximum lékárniček, který u sebe můžete mít a nábojů taky. A když pak sbíráte další, jako už přes to maximum, tak se vám automaticky ukládají do toho Hunter's Dream, což je docela paráda. Protože pak se tam můžete portnout a dostanete vlastně sám automaticky doplnějí zásoby. Čili tady regulérně funguje farming těch Blood Vials. Father Gascoigne ti zabere 10 hodin. Hej, Father Gascoigne mi nedělal takový problém, upřímně. Ty vole, ty pušky, to je fakt náser. Já si budu muset jí koupit léčení, protože jinak nemám šanci. Já si budu muset koupit léčení, protože jinak nemám šanci. Já tohle to hlavně, já neproběhnu tuhle tu lokaci. Tady do mě střelí frajer a já jsem mrtvej. Tamhle je sniper a ještě jeden nahoře. Jo, jasně že jo. Ty vole, musíme, já nemám, jak nemám ty vole to, jak nemám ty lahve. Tady když chcípnete, tak ta hra vám to neudělá jednodušší, no. Teďko vole, nemám z čeho koupit, kurva. Teďko nemám z čeho koupit, moment. Dobrý seskok, kvalitní seskok. Tak, nekoupím si teďko to léčení do prdele, no, to jako to mi došlo, že? Piče, ne! On mě chce hodit do toho ohně, to je čuba. Tak, moment, to léčení tady, někdo teďko hlavně, dobrý, dobrý, nice hit, uchvatný hity. Ty ve skvělý náboje, to je to, co jsem potřeboval. Víc nábojů, můžu dostat víc nábojů, prosím, dobrý pane. Aha. Ty vole, mě to neloknulo, místo toho mi to otočí kameru, dík moc. Tady jsou dva střelci. Do piče, vole.
A, heleme se, tady jsou moje souly. Dobrý. Bloodborne je docela dost těžký, ale je to hlavně kvůli tomu, že si musíš zvyknout na to, jak je rychlý to Bloodborne. Musíš si zvyknout na to, jak je to Bloodborne rychlý. A... taky to, že to jede jenom na 30 fps, bohužel, tohle tady to nejde. Backstep tady nejde dát, teda jako některý mu jde. Čekal jsem na Bloodborne jeden rok a ty mi řekneš, že Bloodborne nebudeš natáčet na YouTube. No, ale bude celý průchod z toho na YouTube, takže já nevidím, kde je ten problém, upřímně. Ah, yes! Máme lahev. Tak, teďko to musíme promyslet. Počkej, že máš... ah, do píče. Tak jo. Pojď, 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 pojď. Kde jsou ty schody? Tady jsou schody. Pojď, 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 dělej. Toho s puškou. Ty ve, kolik jich tu je? To ti pojebalo se v hlavě, ne? Moment, puškaře. Dobrý, jeden je dole. O, dokovej dodge, ty kokot. Dobrý, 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 nádhera. No, oni mají ještě i psa. To mě poser na holý záda, tohle to už jako začíná být fucking ridiculous. Ty vole! Jako nejhorší je Ludwig hnedka na začátku DLCčka, ten je úplně šílený. Ale jako budeme muset zabít Roma, já chci dohrát tohle to na všechny boss fighty, dámy a páni. Což znamená, že v tohle během tady těch streamů zabijeme Roma. Ale jako toho pavouka myslím, samozřejmě. Tak, to je ono, jo jo jo, to je ono, ty vole, nadopuj mě těma lahvičkama, ty svině. Hej, on má moje souly. He took my souls. Pojď. Dobrý, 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 dobrý. Dohrajeme to na takovej konec, na který to přežiju. To je můj oblíbený. Hej, jak jsem ho snipe... to, ne, ne, do... já jsem píča. Já jsem píča. Já jsem taková zasraná, ty vole, voodstovaná píča. Moment, ústup, taktický ústup, to taktický ústup. Co? Tyve chlapci, hej, jakože vás tady je? Takový pogrom tady. Kde je Geralt z Rivie, když ho potřebujem? No tak ty vole, hej, ale kámo. Tohle to bylo pěkně hnusný. Dobrý, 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 dobrý. Tak. Už to skoro máme, chlapci. Skoro se dostaneme do další oblasti. Možná. Já se tak těším na první boss fight, to budou takový krásný, to budou slzy. To budou slzy štěstí. Až chcí, mateway, ale jako kolik jich tu ještě je. Musíme hlavně zabrat boss, musíme zabrat bonfire, který je po téhle té lokaci, ok? Protože tohle to nechci opakovat. Tve, dogo jeden. Dobrý, dogo je down. Ano, výborně. Pogrom na Roma, ale prosím vás, čete. Tak, náboje. Oh, yes. Ťuk, ťuk, ej, kdo to klepe? Čete, kdo to klepe na tu bránu z druhé strany? Můžete si tipnout. Můžete si tipnout. Hej, dobrý, máme 4 lahve. Myslím, že jsme na tom docela dobře. Tak. Dobrý, parádička, moment. Tadyhleto... jo, to jsou, tadyhleto jsou souly v konzervě, klasika. Klasický souly v konzervě. Počkej, já potřebuji sebrat tohle. A ah, výborně, náboje. Je tam týpek s cihličkou? Je no. Je tam Macfuck. Teda Macšpek. Tak. Hlavně ho nebudeme bejtit, ok? Protože tady máme starosti s vlastníma věcma. A ah, hej! Paráda. Tyve, kde jsou? Momentík, cítím tady zkratku. Ale dá hovno, příteli, tady žádná zkratka nebude. Moment, počkat, tady někdo mi určitě, tady mi někdo pomůže. Tady mi někdo pomůže, ťuk ťuk. Well, stuck outside on a night of the hunt. Oh, you poor, poor thing.
Díky moc, ženo. Díky moc. Opravdu jsem nadšený, že mi pomohla. Tak. Kočárky. Kočáry. A tady jsou. Tyhle ptáci jebnutý, jako by nestačilo, že teďko mám jednoho doma a musím se o něj starat. Tak, olej. Můžete na ně, můžete hodit olej, hezky. A potom oheň. Takže to je vždycky dobrý kombo. To je něco jako mám v Planet Coasteru, nejdřív ta ropa a pak ten oheň. Tak, o, koukejte, koho tam máme. Pšt, potichu, čete. Pš. A kurva. A! Yes! Viděli jste, jak jsem ho zajebal? A je dole. A je dole, kámo. Dobrý, ne? Ten dostal jako jinačí bídu. A, pochodeň, paráda. Ten dostal jinačí bídu. Už začíná mít ten skill. Tohle to bylo prostě, hej. Načasovat pořádně ten výstřel a pak už jenom padají po desítkách, chlapci. Tohle byl rektek prase. Tak, dobrý, další souly v konzervě. Feels good, man. Takhle, kdyby ta hra procházela, takhle, kdyby ta hra šla celou dobu, tak ty streamy, mimochodem, dobrý je, že se na vás zachytává ta krev, takže po několika soubojích za chvíli vypadáte jako chodící tampon. A jako ten efekt vypadá pak docela trapně v některých částech, ale záleží, no. Do píče, moment. Jo, aha, to se musí obejít z druhé strany zase. Co to cítím? Cítím past? Cítím bait? A je, hele, vzadu už je. To je jeden čokl. Cože? To je druhý čokl. Hezky je nabejtit, hezky. To je tam odstřelovač vzadu. Pojďte, chlapci. Tak, to je třetí. Dobrý. Oj, kurva, trefil mě. Hej, oni mají vousy a klobouky jak Rob Zombie. Čete, kdo zná Roba Zombieho? Tohle, oni vypadají fakt jak Rob Zombie. Z 90. let. Úplně nepoznal bych rozdíl. Tak, oh, yes, to je 6 láviček. Kurva, drát. Já jsem musel být hodnej tenhle rok, čete. Protože jsem dostal jsem pěkný bonus. A je, už jsme tady. Na konci tadyhle toho mostu je boss fight, dámy a páni. Na konci tady toho mostu je první boss fight. A to bude trošičku problém. Jo, budou záznamy, bude kompletně celý Bloodborne na záznamy. Nemusíte se bát. Počkej, tady někde musí být, tady musí někde odemknout zkratka, kurva píča. A! Ah. Výborně. Co je dole do píče? No tak tam nejdu zatím. No to bych se hlavně pěkně rozdrbal. Ne, možná tam asi je cesta, tam je nějaká zkratka či co. Pebble, tady dolů nechci skočit. To kde se to tady odemyká? Kde se to odemyká? Škoda, že rypneš na tom mostě. Rypnout, vole, ani hovno. Tak, teďko budeme potřebovat molotovy na tyhle kurvy. Protože tady jsou dva vlkodlaci netka vedle sebe, co mají plný život. Tak to byl výborný hod. O, to je ono, jim to bere krásně. Mají chlupy, tak jim to dává. Yes! To je jeden, dobrý, ještě to druhý, jo. Hezky v klidu. O, dobrý. Hej, kámo, v klidu. Sežer tohle. Tyve, jako normálně fyzický poškození teda moc nedostávaj. Ale ten molotov, to je jejich, tyve, to je jejich. Výborně. Dobrý, hej. Nechcípnuli jsme tady, takže to je docela slušný. O, výborně, už máme skoro 20 lahviček. Hajíp! Jde to dobře, čete. Jde to zatím výborně, ten stream. Začátek byl trošku rozpačitej, ale teď už je vidět, že už neomylně jedu. Co to?! Tady potřebujeme. Tamhle je potom boss fight, ale my nejdřív potřebujeme zkratku, protože mně je jasný, že já chcípnu.
Tyhle ty části jsou vždycky tmavý jako prase, na to bych měl mít pochodeň. Ale já vím, kde jsou ty enemáci, takže zajebu. Oj! To jsem vůbec nevěděl, že tady je. Ty kšandy si nemůžu nasadit, sorry. Ten pán chodí v těch kšandách celou dobu, no. Ale já pak vezmu jinačí armor, takže dobrý. Co to slyším, čete? Slyším tady nějakýho dědulu. A už jede. Ty vole, to jakou odpalovárnu? To mě poser, takovej odpal, kamarádi. Kamarádi! Tak, když lov začal, tak Healing Church nás opustil. Zablokoval velký most do Cathedral Ward a když spalovali starý Jarnam, zatímco měsíční světlo svítilo. To si doufám, jo? Jestli mám Bloodborne radši než Dark Souls, hele, ono je super, že každý má svoje. Protože mě baví extrémně Bloodborne, ten je jako fakt kurva. Ale Souls hry jsou skvělý, jako pro mě by byl jako pořadí, co se týče nejlepších dílů, tak by byl Dark Souls 1 je nejlepší, za ním je Bloodborne, pak je Dark Souls 3 a pak je Dark Souls 2. Demon's Souls jsem nehrál, ale někdy se k tomu dostanu. No, tohle je ta zkratka, o který mluvím. Ty vole, pak že tady žádná není. Tak. Dobře. Počkej, my se nepotřebujeme vrátit teďko. My teďko potřebujeme dát toho bose. A ještě nemůžeme upgradeovat, takže jo. Musíme ho prostě dát. Máme 6 molotovů, máme 20 lahví. Já myslím, že líp na to připravený už nebudeme, čete. Jdeme na to, první boss, baby. První boss.